jako nekep se. Ti dobile se, budu si myslet, že tady jsou někde prasata. Hele, tam vidím. Kde? Nedvěda. Nedvěda. Počkej, bude to. Ne, to je velký vůz nebo malý vůz. Jo. Vidíte to? Lidičky, vidíte to? Bacha, že nespáš vlasy. Počkej. Jak to, že nejdu vidět hvězdy? To je nějaký vymaštěný. Hlavně, že tady svíčky svíčej. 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 Kde jsi? Počkej, já musím posvítit Tady telefon. jsem. Já ti vidím. Jo, to je můj telefon, vidíte to? On se takhle vyklápí. Vidíte to? To je úplně pecka. Teď to No, rozviděl. To je to co? jde. Marcela, takovej mastr jeden. Vidíte to? Vole, mně něco přišlo. Ne, to je to. Co to máš na tričku? Esprit. Esprit. Ano. To je hustý. No, ment. Slyšela jsi to? To byla ty nebyla. Jo, aha. Jdeme si ubejt barák. Ale tady neuvidíme. Ono to zhaslo. Co to zaslo? Zhaslo světlo. Pojď se mnou. Počkej. Já se toho bojím. Tak něco by bylo. Natočej to. On ty No. Víš, co tam bylo? Ne, já potřebuji. Na tom tu furt. Papír. Ne. Já se nechci spálit ruku. Vidíš, jak já to umím rozohřet? Já nesu, budeš mrtvý. Vidíš, jak to je Tak to ne. skvělé. Jdeme. Počkej na mě. Počkej. Počkej. Hlídejte, kdybyste něco viděli, foťák. No, já se pojď. Tam něco je. Kecám. Jsi blbá. To je ona je tma. Ještě větší tma, ale než. Ale tam světla. Ale já umřu. A ticho. Do piči, co to bylo? Kurva. Vole, tam se svítí taky. Tam se rozsvítilo. Ne, vidíš tu tečku tam. Tam tu tečku. Tam. Vole, jdeme. Stráme, kdybychom něco slyšeli. Ale slyšíš to? Jak to řve? Lidl. Lidl je levný. Vole, tady kousek hřbitov a já chcípnu. Hořku, já tě zabiju. Co to je? Co děláš? Ne? Já strám. Já strám. Já strám. Já jsem... Jo. Já nevidím. To bylo hustý. Prasata ještě nejsou, ty spěj, vole. Je to chytlo. Ne. To byla taková malinká prdel. Že jo? Nevidím tě. Jo, to byla prdel. Tak se to ukazujeme. 1, 2, čus.